No ale tak ono je to jaksi trošku kus takového národního folkloru. Když někdo se stane hodně oblíbeným a rychle, tak média hned hodí záchranou brzdu. Takže hned jsem o vás začal číst, že jste vlastně krajně podezřelej, že jste vlastně voják, který nějak se zajímá o epidemie a tak dále. A hned ta informace je jaksi deformovaná, stejně tak, jako jsem si všimnul, že byste udělal nějaký rozhovor, pak třeba to promořování, pak jste říkal, že to ale takhle jste neřekl, že to byla dezinterpretace toho rozhovoru. No tak jenom to slovo se národu tak nelíbilo, protože si mysleli, že jsou odmoru a tím pádem celý ten proces šel do enormní kauzy. Ale vy jste o tom mluvil, že jako už nevěříte těm informacím z Číny tolik a na to vyšlo, Prymula změnil názor, je pro promořování. Ne, přesně, tahle spojka byla kouzelná, protože já jsem měnil názor o těch informací z Číny, ne o tom promořování, to je přirozená věc. No to vím, ale... Dneska o tom mluví všichni, ale když jsem to řekl já, tak jsem byl národní bídák. No ale vy jste byl bídák tou dezinterpretací. Jako ta finta spočívá v tom, že nejdřív to noviny dezinterpretujou, tím z toho udělali falešnou realitu, ostatní ji citujou a pak už se to nedá zastavit. Se nedá zastavit, tak to je. Že jo? Ano. No tak jako v téhle vypjaté situaci, kdy jde o tak citlivé věci, že se lidem omezují svobody a tak dále, je to dvakrát nebezpečný a tak vlastně ještě bych řekl, že na to, co jsme absolvovali, jste tím prošel výborně. No ne, tak tady je nejzajímavější, že na začátku někdy kolem toho 1. března se mi zdálo, že jsem jediný epidemiolog v zemi. A teď po dvou měsících jich tady 5 milionů minimálně a zejména mezi politiky. To jsem to vám chtěl říct, já do toho taky dělám, ale já už se takový jako takový fide, mistr v epidemiologii a malinko dělám i imunologii, abych si to vyvážil. Vakcinologii jenom tak úplně na čechraně a přečet jsem si všechny varianty, co by bylo, sledoval jsem Švédsko napjatě. Čet jsem několik komentátorů, komentátoři v Česku vědí všechno novinový. A ten jeden psal jedině Švédsko. Tak já to sledoval a tam ty mrtví přibývali na Johns Hopkins grafu. A tam ty mrtví přibývali, trošku mě to znervozňovalo, dneska jsem u Švédsko zavrh, protože jsem se dočet, že ho zavrhli všichni. Ale jako to dělají taky sociální sítě, kde se všichni ve všem shodnou a rovno, když je vás 500, co si to myslíte, že je země placatá, tak říkají, myslí si nás to 500, tak nejsme všichni debilní, že jo? Tak to je. To já jsem si všiml v poslední době, že když pozvete 10 lidí a máte v místnosti bílý sloup, tak minimálně jeden řekne, že je černý, ano. A tak to je, že jo? A je to. A řekne, že má právo na názor. Jedna jsou dvě pro tebe, to je tvůj názor. Podle mě 3. No ale tady s tou epidemií je problém, že ono je to abstraktum, že jo? Když máte zlomeninu nebo nějaký lékařský úraz, tak je to konkrétní věc, je vidět na rentgenu a tak, ale epidemie, nebo epidemie se nemá říkat, protože my jsme nesplnili ty parametry epidemie. No my jsme pandemie. Pandemie. Já jsem chtěl ukázat, že v tom jedu dost, jo. Na epidemii nemáme čísla zatím. Pandemie. To je no. Ve více kontinentech, takže pandemie. No pandemie, ale oni máme statistický předpis pro epidemii, přece kolik musí no, být? Pozor, to je jenom předpis na chřipku. Jo. Je 1800 na 100. 1800 na 100. 1800 na 100 tisíc. No. Než to u normální epidemie, to můžou být třeba 3 lidi v zájemné souvislosti. Jo. To je závažná. Tak to jsem zase čet kraviny teda. No. No, tak to jsou různé definice. No, ale na druhou stranu. Tady je pořád a třeba v Brazílii teď řádí a tam je teplo viděl, a my si myslíme, že v teple by měla zmizet, a ona nezmizela. Já se si všim, ta Brazílie, to je strašný. Ten říkal, že to je chřipčička, ten prezident jejich. No. Co ten argument, že vlastně z hlediska smrtnosti, já jsem se naučil tyhle slova, všimáte si, že chřipka má vyšší smrtnost než covid. To ne. Ne? Ne, chřipka má 0,1 a ten covid má 0,6 asi. No tak je to pofous. Nemá 3, 4, je to pofous. Není to 30krát, jak se říkalo. No. Je to pofous. Ne, ale takže vlastně jde o to nebezpečí, že mnoho lidí, zejména starších nebo s nějakou nemocí, pak potřebuje náhle ošetření a oni by ho nedostali, což se stalo teda v New Yorku, v Británii a let's kde, že jo? No tak je to přesně tak. Ta Británie chtěla to zkusit bez nějakých opatření a potom museli za tu brzdu no zatáhnout. No pak se ukázalo, že premiér je slabý kus stáda.
protože lehnul. Když je člověk sám ohrožen, tak pak mění vizi světa. Jako tam. Mění vizi, no. A pak máme tu spekulaci, že některý to mohli prodělat tady už na začátku roku, to jsem byl já o tom přesvědčený, protože já měl tak odpornou chřipku asi 14 dní a pak jsem si říkal, tak to byl covid, ale pak jsem zjistil, že to si myslí každý, kdo měl letos chřipku, což mě trošku znechutilo. Ale na teďko budete teda, jsem koukal, že tam jste se dohodli, že nebudete na ministerstvu zdravotnictví, že budete zmocněný správně. Tam je zajímavý, proto jsem tady považoval za dobrý přečíst trošku, co jste začpe, oni říkají opozice, což je legitimní, ta nadává vždycky, že to je trafika. Ale já myslím, že vy trafiku nepotřebujete, protože jste si počínal dobře i v rámci vakcinologie už dřív. No to mě pobavilo trochu, jako trafika, to jsem ještě neměl, tak teď ji mám, no, děkuju. A teď vy jste, jak si dělal ty vakcíny nebo tu, ten komerční výzkum řadu let? Za 20, no. 20 let? Jak si v rámci patřičného ocenění, ne? Takže, ne, takže, a proč jste jim to neřekl někde? No to já jsem jim to řekl, ale oni tomu stejně nevěří. Mně to řekněte, já tomu budu věřit. Já to říkám. Ne, tak tady samozřejmě tohle se nedělá pro peníze. Tohle člověk dělá proto, aby uplatnil to, co se celý život připravoval, ale to už nepřijde. Že? Takže tak, ale v tom politickém háji tam to také není. Tam to není takhle. No. Tam to není, tam mají některý nedochůčata stranický, který když jako je vyhodíte, tak on zemře hlady. Ale to není váš případ. A druhá věc je, vy jste si vydělával dobře, ne? Mm-hmm. Jako v rámci komerčního výzkumu. Určitě víc, než co si vyděláváte? Mnohokrát, mnohokrát. Mnohokrát. Mm-hmm. Řekněte to srozumitelně. Mnohokrát. Mnohokrát, mnohokrát. No ne, protože to mají napsat ty noviny, ale. No. Ale oni argumentují tím, že to je trafika, že jste to dostal jako za odměnu, ale já si myslím, že je správný držet si lidi, jako jste vy, když máme takovýhle rizika, tak je dobrý mít poblíž odborníka. A na ty první to se hlásí dobrovolníci? Nebo? Se hlásí dobrovolníci. Jo, takhle. A teď se čeká 14 dní. No, to jde rychle většinou. Nebere telefon, čili si to zabralo moc. No a teď byla ta diskuze, že my taky budeme dělat ten výzkum, to jste určitě zachytil. A propukla taková hádanice, že to vůbec nemá cenu, aby jsme to dělali. A já zase jsem si jako laik v té době, ještě jsem nebyl vystudovaný, jsem si říkal, proč bychom si to neskusili. No tak nám to nepůjde, nebudeme mít peníze, ale zkusit si můžeme všechno, ne? Jo, to my si budeme zkoušet lecos, ale a tak teď se přiřazujeme na konec toho pelotonu a ta cesta není ta úplně optimální. A my byli v tom docela dobrý, že jo? Byli, ale to už je dávno. To je dávno, no. Všechno, než to více, všechno to jsme rozprodali a už tady není nic, no. Už tady není nic. Skoro nic. Svinkou veterinářů. Veterináři jsou poměrně dobří. Jo, no a tak co, kdybych sem přešel třeba k veterinářům? No to já si myslím, že je cesta. No a většina jako, těch vakcín se dá použít teď. Třeba limskou boreliozu to dělají původně pro psy a teď. A že bych místo svého osobního lékaře měl veterináře a dohodli bychom se, jaký plemeno jako je mě nejblíž. Buldoček nebo. No přesně to. Lidé si hledají takový páře, které jsou podobným vlastně. No a že by mě léčil vlastně jako tohle plemeno, protože tam bych možná měl šanci větší, tak on ten Trump není daleko od toho, tou samoléčbou. Na tom se to blíží, ano. To. Že jo, ten do toho jde tvrdě. No a co na to říká vaše rodina, na to, co se vám přihodilo? Ta moc šťastná není. Teda. Není, jo. Po těch 8 týdnech, jako tam to je špatně. No. Jo, co se stalo? Nic, jako je mi vyhrožováno, že už teda mám přijít domů, nebo jinak. To si nenechte vyhrožovat. Jako. No ať jsou rádi, jestli se vrátíte. Jo, já to říkám taky. Jsou rádi, že se. A už jste tam byl doma teď? Párkrát už jsem byl, no. Teď, jako poslední víkend. Jako. Ale spíš na obrázku nebo v televizi, jako moc tam nejsem. No. Ne. A vy máte syna a dceru, že jo? Syna a dceru. Kolik jim je teďko? 20 a 30. Tak to už jsou starší než vy chvílema. No. Jsou odrostlejší. No. No ale tak musí mít pochopení, tady je národní zájem, že jo? Vlastně, no. Zájem veřejného zdravotnictví. Tak taky to někdy tak zkouším, ale moc to neberu. Neberou? A co říkají? No, jako, že už bych měl těch zájmů národních nechat a zůstat v Hradci. No. No a proč byste byl v Hradci? No tak to přece jedno, jestli jste v Hradci nebo v Praze, ne. Tak doma, když se pak stavíte, tak jde o to, jestli si vás užijou. To je pravda. No, a užijou si vás, když přijete domů? Když přijdu, tak trochu, jo. Jo. Co byste za typ takový otce, takový ten vlídný, hodný, dobrák? Něco jako já? Většinou, jo. Přijdete s nákupem, jo. To jo, to zase pozorte. Jestli něco dělám, tak to jsou nákupy. Opravdu? Mm-hmm.
Já mám strašný problém, to jsem zjistil, to jsem tady zapomněl říct, to jsem zjistil tou karanténou. Já ty podělané mikrotenové sáčky nemůžu otevřít v obchodě. A to mě naučili, že mám dělat takhle. To. A teď jsem koukal, Ivanka vedle taky dělá takhle. A teď jsme tam byli jak dva kreténi, asi 10 minut. A pak přišel ten Vietnamec, vyhoškám jsme byli, tak nám to oběma rozdělal a zase odešel. Ale já jsem se to kdysi naučil, že si nasledím prst. No ale to s koronáčem. Představa, že v obchodě. To. Tak jsem tam to a najednou koukám, Ivanka to odevřela. A já říkám, jak se ti to povedlo? A říká, neři, zajela jsem si prstem pod roušku. A toto je ještě horší, když mám ty polyetylenové rukavice na rukou a v nich to udělat, tak to už jako... No v těch rukavicích už vůbec ne. No a pak byli lidi, co si měli jídlo, to víte. No, vzal pečivo a vydrbal ho. Si umyl jarem housku, haňa, haňa, haňa. Ne, a co jste na to říkal, nebo to jste nezaznamenal? To jsem nezaznamenal, to bylo po Trumpovsku teda. Po Trumpovsku, dezinfekci, to je jako... ten Trumpovský směr výzkumu. No ale tak na druhou stranu myslím si, že když to vezmeme z toho celku, tak to zdravotnictví obstálo dobře, ta organizace národní taky, lidi se chovali podle mě výborně. No, jako klobouk dolů. Jako takže bych řekl, že z hlediska zkoušky, na kterou jsme se nemohli připravit, jsme obstáli, že z hrdostí na to možná budu vzpomínat. No, tak ono je zvláštní, jako já jsem dneska měl rozhovor někde do Timesu a z New Yorku volali a tady u nás začínají peskovat za to, že jsme to vůbec vlastně neměli dělat, že to mohlo být bez toho. To už je díl. To už je díl. Já už jsem viděl v New York Times i dokonce na ještě jiných amerických, nebo jestli Washington Post, kde psali o Česku jako o jedný ze 7 zemí, který je třeba sledovat, že si s tím dobře poradili a tak dále, ale u nás to údajně citoval nějaký blok, nebo to, a noviny ne. Ne, tak to, naposledy to bylo dneska, hodinový rozhovor, takže se učí, jak jsme to dělali dobře a my to tady vlastně děláme úplně špatně. No, to tak je. Ale kdybyste zůstal venku, kdybyste zůstal ve Spojených státech nebo v Anglii, tak by říkali, to je kofr, to je Čech, primula. Ten je dobrý, ale když jste tady, tak... Ne, tak já jsem si říkal, že teď je unikátní šance, protože všechny vlády chtějí vyhodit své epidemiology, takže kdybychom se otočili... A... Jo, prohodili navzájem. No ale když teda děláte takovýhle seriál a teďko je to dobrý, že divadlo není ještě, ale už to začne, že jo? No snad to začne brzy, my už oba teda zkoušíme v divadlech teďka, protože se nám blíží premiéry, no blíží, no září, říjen. Mm-hmm. Září, říjen. Takže začínáme už zkoušet, ale je pravda, že teďka natáčet tolik obrazů denně a ještě večer hrát by bylo velmi náročné. Já bych chtěl říct, že ty říkáš, doufám, že začnou brzy, já si říkám, doufám, že ještě později. No právě, myslím si, že taková výhoda toho pokaranténního času, že ten seriál se dá docela dobře zvládnout, protože není to divadlo ještě. Mm-hmm. I když určitě se těšíte, až divadlo bude. Těšíme. To jo, to bychom asi lhali, kdybychom řekli, že ne, ale... Jo, sledujete to taky vy sociální sítě asi moc? Ne, já taky ne, jenom jsem... Já taky jedna z posledních věcí, co jsem tam viděl, bylo dneska je pěkně, dneska bych si sexkla. Jo. A já to asi... To moje? Ne, to nebylo u vás. Teda aspoň myslím, že ne, ale já se neří furt si myslel, že to je překlep nějaký. Dneska bych si sexla. A říkal jsem si, sedla nebo... Než mi došlo, že Pinožské pěkně dneska bych si sexla, tak ono se to trošku proměňuje a ty sociální sítě dávají lidem takovou iluzi, že jako jsou všichni nějak jedna parta. To je pravda. Že jo? Ano. No a u vás tam ty jsou starší ty vaše, ne? Ty... No, tak... Ty zase jsou o dost starší, ne? Vy máte 13-letí a vy máte 33-letí. Ano, ale nevím, nevnímám to tak nějak extrémně. Ne. No ale v divadle tak vyhráte Romea, že jo? Ano, začal jsem na Vinohradech vlastně rolí Romea. No tak to už to vidíte jako Romea, mě by nedali jako. Myslíte? Teďka leda v komedii, leda v komedii. Jako v komedii vždycky spočívala v tom, že já hral hezkýho, jakoby. No. Jakože se čekal hezky a přišel jsem já, to byl jako for. Jo. No debilní, no. Ještě mě líčili hodinu a to. Nebo já jsem hrál jednou u Italů, ty si mě vybrali a pak mě hodinu líčili velký nos na ten můj nos. To si říkal, jak jste si měli vzít nějakého pryšáčka, že na nos dávali takovýhle nos ještě. No.
Ale ne tak, když hrajete Roma, teď máte zkoušet Nikolu Šohaj nebo co? Ano, ano, vlastně musím říct, že už je to podruhý, jelikož už jsme to na škole naskoušeli u vyššího ročníku. Takže teďka je to podruhý, co to zkouším, měl jsem z toho trošku trému, protože jsem si myslel, že mi tam budou naskakovat věci, které... No ale vidíte, že vám dávají ty pozitivní hrdiny takový, tak z toho už... No tak on ten Nikola... No je to pozitivní. Je to tak na polemizaci. Ne, no. Pro diváka je jako pozitivní, no. No na konci se tak vyjeví, to je pravda, ale je fakt, že ze začátku, myslím, že u nás Kor umlátí vlastně tu čarodějnici, tak nevím, jestli to je úplně pozitivní. No není to tak, ale tam jde hlavně o to brát bohatým, to je základ. To ano. A to se tady považuje za pozitivní. To je pravda, to je pravda. Ať už je jakkoliv bohatý, jak jde. No ale vy taky, tak vy zpíváte v Karlíně v muzikálech, že jo? Ano. Spíváte výborně. Vy oba spíváte výborně, to mě děkujem. Trošku dráždí. Děkujem. Ale vy tam spíváte v čem všem? Drákula, Drákula? Drákulovi, Času růží a Jesus Christ Superstar. To už to hraju dlouho, tady ty tři představení. No to je jedno, ale to je dost těžký, ne? Je, ale je to super. Jo? A vy s tím nemáte problém, že jo, jako se zpěvem, že? Já si to vůbec nemůžu představit, jak někdo může zpívat rovnou nefalešně, to vůbec no, já taky ne. Taky... A vy zpíváte taky docela dobře? No, nepovažuji se za úplně za zpěváka. Já taky ne, já to... taky no. Se nepovažuju, ale kdybych se chtěl považovat, tak by druhý to asi neodsouhlasili, ale to jsem si všiml, že vy máte s tím takový jaksi lehký vztah s tím zpěvem. Velmi silný vztah. Ne, ale že vám to jde hned, ne? Tak... No ne. Děkuju, ale učím se každý den nové písničky, nové techniky. A vy máte i kapelu nějakou, že jo? Mám, ale teďka jsme pár koncertů jeli jenom ve dvou, já a kytarista Krištof Tomeček. I přes karanténu jsme měli live stream pro Vogue a bylo to prosím vás, my máme dneska první pokusný taky live stream. Zdravím všechny, co jsou na streamu, jestli to běží. Nedozvíme se, jestli to běží teď. To se nedozvíme. Ale jo, to se slyším, že máte takhle kapelu. A vy nám tady taky na závěr zaspíváte, že jo? Ano. No tak se budeme těšit. Na... Aspoň doufám. Cože? Zdi doma. Jo, zdi, já myslel zdi tu stěnu, že? Asi každý. No zdi má každý. A vy jste si na té zdi udělali lezeckou stěnu? Ne, přímo na zdi, k tomu se dá z překližky stěna a na ní se tak. Na ní se toto. Mm-hmm. Čili třeba ráno se probíjíte a partnerka už leze. Většinou jsem dřív vzhůru já. Jo? A vstanete, jdete si zalíst jako? Většinou se prvně snídám a jdu si zalíst. Jdete si zalíst. A pobudete nahoře chvíli nebo? Jakdy, většinou ráno je silová fáze, takže to je ten bouldering, takže to pobudu nahoře jenom chvilku a většinou hodně u toho padám. Já si mezi tím můžu trénovat tu rychlost, kterou nesnáším a pak mi řekněte, že to bylo všechno zbytečné. A nemůžete mít taky talent na všechno, když jste vynikající v té obtížnosti. Mm-hmm. Vy tam máte nějaký úplně raritní obtížnosti přece. V rámci toho, co jste zdolal. Jo, myslíte to 9Cčko. No. A to je co? Co to bylo za skálu? Ta je v Norsku. No a je to cesta, která je taková hodně převislá. A kde to jako je? Kousek od Trondheimu, tak uprostřed Norska. Jo. Takové žulové jeskyni. Žulové jeskyni. Mm-hmm. A že to je 9C, to si určíte vy, ne? Přesně tak. To je dobrý sport, čili vy vylezete a řeknete tak, tohle byla 9C. A já sám si to ohodnotím, no. Protože jsem vyfrusaný jako prase, takže 9C. Ale oni vám to musí uznat nějak? Nebo? Nikdo mi to neuznává, ale tak já řekněme, mám v té lezecké komunitě už takový jako respekt, že mi jo. To věří. Jo. Ale na druhou stranu, jako kdyby náhodou někdo přišel a řekl, že to je sedmička. Ty seš Adame úplně blbej a je to sedmička, tak jak budu mít vyše. Takovou ostudu, řekněme. Tak, to... A tak to je sympatický sport, že si člověk sám určí tu obtížnost hned po tom, co to zdolá. Vylezu nahoru, řeknu, no tak 9, ale jak když vyšije. A vylezu na jabloň a no, 8. Pěkná nevím, letní osmička. Nevím, jaká jabloň by to musela být, aby to byla... No košatá. No tak čím košatější, tím lehčí, že jo? Já než se dodrásám po kmeni, to chvilku trvá, 8. Třeba sekvoj by byla. Byli jsme švestku, to byla 6. Ne, to se mi na tom líbí, že to je takový jako sport, kde si to člověk určí sám, proto ten sport dělá, aby z toho měl radost. No a tak většina cest potom jako někdo později vyleze, zopakuje a může vyjádřit ten svůj názor. A čím víc názorů, tím už jako ten konsenzus potom je přesnější. No ale vy teďko, jak už jste ten mistr světa několikanásobný a jste v tom oboru jaksi známej, tak už to máte prej lepší se sponzorama a tak, jo?
Jo, než to bylo kdysi, když jste tady byl na začátku, to jste začínal. Tady to je hle, kniha o vás fotografická, jo. Já jsem myslel, že spíš o těch skalách, já tam občas jsem taky. No tady fotky, co vidím, já jste všude, vy žádný skály. Tady na posteli, tady na lehátku, tady se smějete, zatím skálu jsem nezahlíd. Tady máte ruce a tady jste asi, jo, tadyhle to je hrozný. Jo, tady máte ruce, to asi ukazujete ty nechty, ne? No, to bylo po spárovém lezení. A co vy považujete za největší, jak si z těch skal, co jste slezli, za největší? Největší výhuk? Nebo nejtěžší? Nejtěžší, jako no. To bylo to 900čko. To 900, no bude, když se tomu dal 900, tak přece se ptám, jak byl bej, že jo. A 9bčko je pro vás co? No tak to není ještě úplně lehký, no. No ne, ale jestli vy tam máte něco v 9bčku? No, takových 29bček jsem třeba vydal. 20, jo. A z takových slavných nějakých skal nebo něco? Víte, co jsou takový slavný skály? Ako, tak asi v ty 9bčka nebudete znát. Nebudu. A třeba na El Capitána tu slavnou skálu, no. Jestli myslí, tak tam je nejtěžší cesta 9a. 9a, tam vy ani nejdete už. No tak tam jsem byl těsně předtím, než jsem u vás byl. Poprvé. Před těma třeba rokama, no. To bylo 9áčko.